Tak, krásný podvečer. Já jsem si tady dneska pozvala moji kolegyni Zuzku Mauricovou a chtěla bych vlastně se jí zeptat na její cestu v Zinzino, kde si začala, možná ta cesta začala o něco dřív, ale se zaregistrovala se jako partnerka vlastně přesně před 2 lety. Tak Zuzi, předávám ti slovo a pověz možná, jak to bylo na začátku, v jaký jsi byla situaci, co tě dovedlo k tomu rozhodnutí stát se vlastně partnerkou Zinzino. Tak díky Zuzi za uvedení. Je to přesně před 2 rokama, kdy jsem vlastně se stala partnerem Zinzino a předcházelo tomu teda léto, kdy jsem řešila cystu na vaječníku. Měla jsem zvýšený tumor markery, hrozila mi operace a já jsem na doporučení mý kamarádky, který důvěřuju ve výživě, že to má propracovaný, promakaný a vím o ní spoustu věcí, že tímhle se zabývá a věděla jsem, že Zinzino má oskoušený 2 roky, myslím, jo, ať testování v rodině, po známých a prostě jí důvěřuju, tak jsem si balanční olej vzala a dopadlo to dobře s cystou, ani jsem na operaci nešla a mám k tomu natočený video taky, takže na vyžádání klidně pošlu. A později mi to udělalo dobře i z hlediska psychiky, spánku, produkt Viva se šafránem. Taky mám natočený případně k tomu video krátký. A tak vlastně to byl začátek s těmi produkty a potom mě tedy dostalo k tomu, že jsem začala v Zinzinu podnikat to, že mi ta kamarádka řekla, vydělala po 3/4 roce v Zinzinu 100 000 měsíčně, což byl můj sen už v předchozí firmě, v předchozím podnikání a tak to mě úplně dostalo, že prostě tady se to dá opravdu. Tenkrát jsem to nedokázala, je to tady daleko s méně lidma, jo, není potřeba toho tolik, jako jsem znala z dřívější firmy a věděla jsem, že si můžu splnit ty vize, který mám, že jsou reální a že mám i lidem co nabídnout vlastně díky tomu. Ať už pro to zdraví nebo pro životní změnu. A dneska vím, že ta kamarádka má téměř dvojnásobek třeba příjmu, tak jo, vím, že to jde prostě, že to je fakt tady realita. A to je to, co mě oslovilo. Nejsi slyšet, Zuzi? Aha, mě to dokonce samo řeklo tady. A když se teď ohlídneš zpátky vlastně za ty 2 roky, tak jak vnímáš teď tu spolupráci? Jak se cítíš vlastně, co ti to přináší, co ti to přineslo? Ty máš i Přineslo mi zkušenost vlastně, už nějakou jsi měla i předtím zkušenost ze síťového marketingu. Možná jsem neřekla, že ty děláš jogu, děláš masáže, nevím, jestli možná trochu i s kartama, jo, že děláš toho víc. Takže co ti to vlastně přineslo tobě a možná i tvým klientům, klientkám do života, do podnikání? Je to, co říkáš, čemu já se věnuju, tak se věnuju vlastně jakoby komplexně tělu, bych řekla. Ať jsou to masáže, je to yoga, jako ten pohyb zdravý a výživě se věnuju tedy 11 let. A Zinzino mi přineslo takovou větší jako živost a Mhm. úplně aktuální informace o zdraví, o výživě a je to odborně podložený lékařsky, to se mi taky líbí a mám těm lidem opravdu co nabídnout to, co je potřebný. A rozšířilo mi to i obzory v mých znalostech, protože mě to baví, tak já jsem například vůbec tématem omega-3 jsem měla v povědomí, ale vůbec jsem se tím nezabývala a zjistila jsem, jak to obrovsky důležitý a mám to potřebu říct každému, že to potřebujeme. Stejně tak třeba beta-glukany, to téma jsem neznala a taky obrovsky důležitý, takže tohle mi Zinzino přináší, že můžu pro sebe, pro svoji rodinu i pro ty lidi kolem mě z hlediska toho jejich těla, zdraví dávat víc. A že můžu nabízet i tu životní změnu, protože vlastně jsem si jistá tím, že jako podnikatelka, jako OSVČ, jsem si říkala jako důchod od státu, co to bude, že jo, to bude strašně malinko, tak tady vím, že se mi splní ta vize,
mít ten život z hlediska financí v klidu, čistou hlavu a užívat si toho života, jo? Být třeba i nápomocná, nevím, svým dětem, že jo, prostě takhle jako takovej ten a mít ten život v klidu víc, že vím, že to Hmm. tak bude a nebudu nějaký chudý důchodce a že No. to prostě je opravdu, dá se to, že se to tady dá, tak to se mě baví a jak je ta firma celkově živá, naše parta, jak se podporujeme, to mě taky baví, že to je takový. Hmm. Hele, Zuzi, a byly tam na začátku nějaký strachy, a když jsi šla do té spolupráce? No, můj strach byl, jako strach ne, mně se líbí tohle podnikání jako multilevel, proto jsem si to ráda přijala, ale jako s oslovováním lidí nebo tak, ale strach z toho, ta investice počáteční, vlastně pořídit si ten partnerský balík, pro mě bylo takový, tak jako, jo, je Ale to já investice. možná prozradím, že ty jsi na něj půjčila, jo? No, Že pro některý lidi vlastně mají pocit, že to je bariéra, že jako nemůžou začít a oni tam jsou různé balíky, takže není potřeba si kupovat ten největší, nejdražší. Každopádně on je opravdu nejvýhodnější. A ty si vlastně viděla ten přínos a tu výhodnost tohohle balíku a, a věřila si vlastně, že je možný si teda ty peníze vydělat i zpátky, takže si spůjčila. A tak možná to chápu, že tam určitě byly s tímhle spojený strachy. A za jak dlouho jsi si vlastně v Zinzinu vydělala ty peníze zpátky? Jo, přesně jak říkáš, vidím to zpětně nebo hned posléze jsem to viděla, je to ta nejvýhodnější investice a tak to doporučuji i lidem, kterým to nabízím. A já jsem si, a byla jsem uklidněná proti těm strachům, to je taky ta parta, prostě jakože, prostě ne, vůbec, tady to fakt se ti vrátí investice a tak. A je to pravda, protože na ten balík jsem si vydělala za 3 měsíce, jsem to měla zpátky. A bonus, že firma ti vrátí peníze za rok vlastně kompletně za ten balík, takže investice žádná a Hmm. vyděláváš. Jako Ale fakt Zuzi, jsem viděla, že tady hned vyděláváš. jo, hned, jasně. A výdaje vlastně jsou jako minimální, že jo? Nebo tam nejsou v podstatě žádný ty měsíční, co běžně bývají. Hmm. Jo, to mám rozdíl taky z dřívějška, že vlastně, aby mohla být partnerem a mít provize, tak opravdu měsíční výdaj dávám 3600, jo, v té firmě jsem pořád. A je to vlastně závazek, abys mohla mít odměny a tady vlastně není investice opravdu žádná, jako Hmm. finanční. Hmm. Tak jo. Je ještě něco, co bys chtěla dodat k tomu, k té své cestě? Já možná jsem chtěla říct a připomenout, my teď máme listopad, jo? A ty jsi vlastně začala 15. listopadu. A listopad je vlastně za mě, a myslím, že jsem to pochopila až s tebou, opravdu jeden, nebo asi možná nejlepší měsíc, kdy začít v Zinzinu, jo? Tak možná, jak to vidíš ty z tvýho pohledu, když ty jsi opravdu v tom listopadu začínala, jaký to bylo? No bylo to dobrý, protože nastal Black Friday. Já jsem se teda Mhm. 15. Registrovala a tím, že jsem jako oslovovala lidi, že jo, měla jsem tu potřebu, to fakt jako když už jsem měla za sebou nějakou tu zkušenost a věděla jsem, o co se jedná, že jo, jsem si naposlouchala přednášky a tak jsem to musela šířit a vlastně ten Black Friday pomohl v tomhle. Obrovsky ten listopad považuji fakt za nejlepší měsíc v Zinzinu, kdy začít ať s užíváním, pořídit si to, anebo jako partner. A teď taky lidem říkám, hele, fakt je dobrý teď začít, jo? Ty, se kterými jsem se o tom bavila, že dělám tohle podnikání a nabízím jim ho, tak opravdu je směřuju sem, na ten Mm, listopad. Tak jo. Takže jděte do toho v listopadu. Jo. Ještě něco, co bys chtěla dodat, nebo budeme končit asi? No, asi nic jiného. Jenom fakt i s odstupem času, že vidím, že ze zdravotního hlediska prostě je to dobrý, že absolutně nelituju, jsem za to vděčná, že jsem do toho vstoupila, ať podnikatelsky, tak i kvůli tomu zdraví, Mm, protože já jsem začínala s testem, výsledek testu 36:1 a teď mám 2:1. mm, A i vlastně jsem měla kontrolu ohledně cyst. Cysta už se neobjevila, navzdory tomu, že lékaři říkají, že se to opakuje, že jo, to jsou potom ty mm, polycystické vaječníky a i tumor markery mají úplně klesající tendenci.
takže to vypovídá pro Mm, mě o všem. jasný, super. Tak jo, děkuji moc za Já sdělení. taky.